Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. Schránky důvěry a nebojte se svěřit. Důvěry byla v minulosti často jen formálním opatřením, aby se neřeklo. A netýkalo se to jen škol. Schránky důvěry, kterým nikdo nedůvěřoval, byly umístěny na úřadech, v obchodech nebo hotelech a nikdo se jim raději se svým trápením či stížnostmi nesvěřoval. Tahle doba už naštěstí minula a schránka důvěry se stala jedním ze základních pilířů otevřené komunikace ve školách. Schránka důvěry může být fyzická, tedy skutečná schránka či krabice, umístěná na klidném místě, kam mohou žáci i zaměstnanci školy vhazovat své náměty na zlepšení nebo přímo osobní problémy související se školou. Může to však být i schránka virtuální, elektronická, kam lze zaslat e-mail nebo anonymně napsat. Obě varianty jsou funkční. Důležité je ale schránku pravidelně často vybírat a podněty se důkladně zabývat. Navštívili jsme 3 pražské střední školy a povídali si o tom, jak zde schránky důvěry fungují. Jako první jsme navštívili střední odbornou školu Jarov. Škola nabízí několik učebních a maturitních oborů, zaměřených především na stavební a zahradnické obory a také obor tzv. Éčkový, tedy pro žáky se specifickými vzdělávacími potřebami. Škola na Jarově je jedna z největších nejen v Praze. V letošním školním roce ji navštěvuje na 1400 žáků a má samozřejmě i mnoho pedagogů. Ti všichni mohou využívat několik schránek důvěry, umístěných na různých místech ve škole a jejich podněty se zabývá tým školního poradenského pracoviště. Jak zde funguje schránka důvěry, nám popsala školní psycholožka Tereza Trčková. Schránku důvěry máme, se domnívám, 4. rokem. A máme i na spoustě míst, protože jsme veliká škola, tak myslím si, že jich máme minimálně 6. Jednu máme ve dveřích školního poradenského pracoviště, to vybíráme my, ale ostatní vybírá pan ředitel sám. Máme na dílnách, na odborném učilišti, máme ve škole, ve zborovně, na zahradě. To jedno je ve zborovně, aby ti učitelé, kde by měli třeba problém na nějakém pracovišti a nechtěli být přímo pod tím podepsaním, což čím si myslím, že protože jsme velká škola, tak ta komunikace někde mezi těma učitelama není tak snadná, tak určitě si myslím, že to i využívají. Z naší zkušenosti toho nehází tolik, protože už se naučili chodit za náma přímo. Takže objeví se tam, často to píší žáci, když mají třeba problém s nějakým kolektivem a neví, jak to řešit. Už se naučili i díky tomu, že s nima na začátku máme dny třídy, adaptační program. A s každou tou třídou prvního ročníku strávíme nějaký čas, tak jít přímo za náma. My se jim představíme, vždycky je tam zástupce školního poradenského pracoviště a řekneme jim, s čím nás můžou oslovit. Jak psycholožky, tak speciální pedagogy nebo případně metodika prevence. Takže teď se nacházíme u schránky důvěry, která je určená primárně pro žáky. Je to přímo teda na jedné z méně frekventovaných částí chodeb naší školy. Každý žák, který má nebo měl by potřebu něco sem vhodit, tak určitě asi bez problému najde prostor, tak aby ho přitom nikdo nesledoval. Pochopitelně objeví se tam i vzkazy z nějakých těch méně slušných, jo, s tím se prostě musí počítat, to jako k tomu svádí a člověk to musí brát s nadhledem, jsou to připomínky, ať už se týkající mě nebo někoho jiného z členů vedení školy nebo jednotlivých učitelů, to tak bývá. Ale pochopitelně objeví se tam čas od času i nějaká připomínka nebo nějaký podnět, který stojí za to, nebo je potřeba se jim zabývat.
Máme nastaven systém vlastně jednou za měsíc takzvaných studentských parlamentů, kam přicházejí zástupci ze všech tříd. Každá třída má svého zástupce, který má potom možnost teda být na tom plénu a projednáváme běžné problémy, které život nám přináší. To je taky důležité, protože tam slyší všichni i ty problémy těch jiných tříd a může to kledat s čemuž inspirovat. Pochopitelně každoročně se tam opakují taková ta obligátní témata typu proč nemáme kuřárnu ve škole a proč nemáme někdy kratší přestávky, aby bylo kratší vyučování, jindy zase delší přestávky a proč třeba v době přestávek nemohou si jít před školu teda zakouřit a podobně. Tak to pokaždé každoročně vysvětlujeme znova a znova důvody, proč to tak je. Školou, kterou jsme navštívili, je Gymnázium Postupická na Pražském Spořilově. Jedná se o gymnázium všeobecné, ale hodně pozornosti tady věnují pohybu a sportu a také estetické výchově. Gymnázium nabízí 6leté a 4leté studium. Někteří studenti jsou tedy mladší 15 let. Je to škola střední velikosti, studuje zde asi 600 žáků. Klasickou schránku důvěry tady nemají, ale přesto komunikace se studenty, rodiči i pedagogy funguje dobře. Jak? To nám řekla výchovná poradkyně Alena Zemanová. My jsme trošku naučeni teda opravdu za naší vrbou, za tou školní psycholožkou, jak studenti, tak učitelé s nějakým trablem. A nám tady docela pěkně funguje studentská rada a ta si vytvořila vlastní schránku důvěry ještě. Teď během toho covidu se to nějak jakoby utlumilo, ale počítám s tím, že to bude fungovat dál. A když se tam objeví nějaké anonymní úkoly, dotazy, tak oni to jakoby poslíčkové rozsortírují a dojdou s těmi otázkami, kam potřebují. Jsme zvyklí říkat našim studentům, že komu věří, zatím mají jít. Dokonce, když potřebují poradit s nějakou učební látkou, že nemusí nutně za tím, kdo je to, ten předmět učí, že třeba kolega jim to vysvětlí trošku odjinud a že se ani vyučující, ani kolega nebudou divit a neurazí se. Takže máme i konzultace a zatím to funguje. Prostě ty děti rychle vycítí, s kým jsou tak na jedné vlně a za kým dojít. A případně s kým se i spojit, protože když se stydí z očí do očí, tak můžou fakt i napsat, nejenom učitelům, ale hlavně paní psycholožce. Takže si myslím, že to je docela dobře jako propojené všechno a že by to fungovalo. Zatím se mi nestalo, že by někdo řekl, já jsem měl potíž a neměl jsem za kým jít. S jakými problémy se nejčastěji studenti na Alenu Zemanovou jakožto výchovnou a kariérní poradkyni obracejí? Většinou, protože to mám na starosti, s tím, kam dál, kdo jsou, co chtějí, co vlastně by potřebovali. Někdy si prostě přijdou jenom popovídat, aby si je někdo poslechl, co jim jde hlavou, že vlastně se hledají, že nevědí ještě ve druhém, ve třetím ročníku vůbec, kam dál by směřovali. Někdy je trápí rodinné starosti a dost často přijdou, když mají strach o někoho ze třídy. Jo, takže přijdou a řeknou, nám se teď ta naše spolužačka nějak nezdá. Můžeme jí nějak pomoct, co můžeme dělat. A nebo prostě jsem s někým v napětí, s někým z učitelů jsem v napětí. A já můžu říct, tak já udělám tlumočníka, co se děje. Pojďte si to říct, co vás trápí a co na to kolega. Tak to je docela taková diplomacie trošku, ale i s tím přijdou. Může se stát podle osobnostního naladění toho učitele, že se třeba trošku urazí a řekne si, proč nešel rovnou za mnou. A já jsem říkala, protože někteří jsou tak stydliví, nebo bázliví, nebo to neumí, prostě neumí komunikovat s dospělým člověkem, ale klape to. A ono těch napnelismů za stolik není. Takže jo, to je to. Soukromé gymnázium Jana Palacha sídlí v historickém centru Prahy a nabízí 4leté všeobecné studium. Je to škola poměrně malá, na které studuje kolem 250 žáků.
Studuje zde ale velký počet cizinců, proto v rámci školního poradenského pracoviště pracuje i poradkyně pro práci s žáky s odlišným mateřským jazykem. Škola se také zaměřuje na práci s nadanými studenty. Jak funguje komunikace a důvěra ve škole, nám řekla Nora Jakobová, která je na gymnáziu Jana Palacha školní psycholožkou. Já jsem předtím ještě pracovala na jedné velké sídlišní základní škole, kde to bylo jako takový jako hlavní zdroj těch různých potřeb, že jsem měla normálně vyloženě fyzický schránku, kam se mohlo něco házet. A tady, když jsem nastupovala, tak jsem říkala, tak jako jestli to tady dám, nedám. A pak jsem říkala, dám tomu času, uvidím, vypozoruju, jestli je to potřeba. A v podstatě tady jako to potřeba není už, jak jsem říkala na začátku, tím, jak těch studentů je málo, jsme zvyklí hodně spolu komunikovat i studenti s učiteli mají takový vztah, že si nežinýrují přijít něco říct nebo se zeptat, tak v podstatě ta přímá komunikace je jako v tomhle směru nejpřirozenější, ať už je vyloženě, že někdo za mnou vyloženě přijde, zaklepe na dveře a řekne, že něco potřebuje, anebo pokud chce předtím jako mít jistotu, že na něj budu mít čas, tak normálně napíše e-mail, že adresně, jako neanonymně, že něco potřebuje. Pokud je to tak, že to je někdo, komu jde hodně o to bezpečí, aby se o tom nevědělo nebo někdo nedozvěděl, tak se to dá prostě i ošetřit tak, aby prostě to třeba bylo v době později odpoledne, kdy už tady ve škole moc nikdo není a může přijít a tak dál. No a co se týká těch situací, kdy třeba zase se potřebuje obrátit učitel s něčím, tak taky v podstatě je to jako spíš běžný kontakt, nebo prostě buď e-mail, telefon, nebo jako rovnou přijde. Takže asi si myslím, že na naší škole to úplně potřeba není, ani nikdy nebyla. Jediné, co jsme třeba udělali třeba z hlediska takových těch věcí kolem vztahů ve třídě, že to je taková oblast, ve které se někdo třeba bojí ozvat z hlediska třeba nějakých jako nepřímných vztahů nebo něco, co hraničí se šikanou, tak jsme dali i možnost, zřídila se taková schránka, to teď jsem úplně zapomněla, jak se to jmenovalo, ale byla to jedna organizace, která se tím zabývá a vyloženě jsme si jako nechali udělat takový online prostor, jako v podstatě online schránku, kam někdo mohl tyto věci anonymně nahlásit, že ani nebylo poznat, kdo je, jenom třeba tam napsal, o jakou třídu jde. A to jsme zřídili jeden školní rok, ale nikdo nám tam nikdy nic nenapsal. Tak jsme si říkali, aha, tak to asi není potřeba, protože i s těmihle věcmi vlastně za mnou normálně fyzicky přijdou a řeknou mi třeba, že se té třídě necítí dobře, nebo že o někom ví, by se tam nemusel cítit dobře. Jo. Takže vlastně jsme pak zjistili, že to asi ani opravdu nepotřebujeme. No. Takže takhle. Ale nezatracuje úplně. Myslím si, že na některých školách to určitě svoje místo má a je to taková ta první forma, jak se jako obrátit, když prostě si nevím rady, anebo třeba u těch mladších dětí to možná může být lepší cesta, když třeba nemají svůj e-mail, ze kterého by napsali. Takže v podstatě takhle se mohou jako obrátit na to. Jak fungovala školní psycholožka během online výuky? V obou těch vlnách vlastně, co byly, tak vlastně velmi záhy jsme si stanovili nějaký systém, co se týká výuky, přesto to všechno půjde, jak to bude organizováno, aby to bylo přehledné i pro učitele, i pro studenty. A rozvrh se nějak redukoval, aby prostě to bylo vnímatelné přes to online rozhraní. A tím pádem i já jsem pak vlastně studentům nabízela ze začátku, vlastně jsem jim nechala čas jako zorientovat vůbec v té výukové stránce, ale vytvořila jsem třeba pro ně takový jako manuál, jak se s tou situací jako poradit, co prostě jako dělat, když najednou je to všechno jinak. A postupně jsem jim i vybízela k tomu, až se sami seznámili s tím online prostředím, jak v něm fungovat, že vlastně přes něho jde i konzultovat se mnou. Někteří z začátku využívali telefon a postupně, jak už si sami zvykali na ty online hodiny a tam nějak na kameru a být tam fungovat a já samozřejmě taky, protože já jsem do té doby online konzultace nevedla, takže já jsem se taky s tím potřebovala zžít, tak potom následovaly běžné vlastně konzultace, jako kdyby přišli za mnou sem, což vlastně rychlejší třeba bylo u těch, co už ke mně chodili předtím a znali mě, a ti, co vlastně třeba potřebovali něco nově, tak to chvilinku trvalo. Na druhou stranu jsem si i setkala s tím, že někomu daleko víc to online prostředí vyhovovalo pro ty konzultace. I
ty, co jsem znala jako tady z fyzické reality a najednou jsme spolu mluvili online, tak byli třeba jako otevřenější, šli jako daleko víc do hloubky, jo, že najednou byli nějakým bezpečným svým domovním prostředí, kde si mě takhle zapnuli. takže tohle si myslím, že fungovalo velmi dobře. Obraceli se i učitelé, i rodiče v tu dobu, když něco potřebovali a té práce vlastně bylo často i víc než, jako v některých momentech i víc než vlastně tady, nebo víc i jiného typu, nebo i závažnější věci jsme museli řešit. Protože třeba studenti, co jsem zmiňovala, že tady máme studenty s různými specifiky, tak se bohužel rok od roku zvyšuje počet studentů s různými duševními onemocněními. Ať už sem nastupují s tím, že třeba už někde chodí na terapii nebo jsou i medikováni, anebo že v průběhu těchto 4 let se prostě zesílí třeba nějaká jejich úzkostná nebo depresivní tendence, tak musí začít opravdu jako někam docházet. Měli jsme v době covidu studenty, kteří museli být hospitalizováni, takže vlastně pak ta témata nabrala jako ještě hloubky větší, nebo se studenti dostali k tématům, které možná v tom jejich věku najednou taky zesílili tím, že byli sami se sebou doma, neměli tolik toho vnějšího jako rozptýlení, tak takové ty jako existenciální krize a podobně. A nebo i témata smrti a nemoci, protože to bylo všude kolem a plus i v těch rodinách často prostě se třeba báli o zdraví svých rodičů, prarodičů a nejenom se setkávali i s tímhletím tak jako hmatatelněji s tématem, které v naší kultuře až není tak běžně jako komunikované. A nebo, jak jsem zmiňovala, to kariérové poradenství, tak hodně víc, začali ještě víc nebo měli víc času uvažovat o tom, co vlastně budou dělat po tom gymplu a tím, že to je všeobecné zaměření, tak těch možností je hodně, což velký výběr často je jako náročný, takže vlastně i tohodle toho tématu se to pak týklo toho nějakého seberozvoje a tak dál. No. Takže myslím si, že to fungovalo jako i online a zároveň pak, když se měli vrátit třeba do školy v nějaký ten moment, když se chvíli ty školy otevíraly, tak vlastně také najednou to byla nějaká nejistota z toho návratu a témata kolem toho, že už si vlastně zase zvykli být doma a teď najednou zase zpátky a co po nich všechno učitelé budou chtít a v tom taky vlastně měli tu moji podporu, jak co a jak vlastně v tu situaci. No. Jak se připraví na začínající školní rok? No to je jako v tomhle směru opravdu otázka i všechny ty porady, co máme a plány, co děláme, tak vlastně děláme s tím, že si jako teď připravíme, ale vlastně vůbec nevíme, jestli to takhle bude nebo půjde. Samozřejmě nevíme, jestli budou zase školy zavřené nebo ne. Pokud by byly, tak už aspoň s tím nějakou zkušenost máme prostě, ať už jako systém nějaký, v jakém fungovat a i samozřejmě ta výuka jako taková se musela přizpůsobit, že, tomu online prostředí a i ty mé třeba skupinové programy se třídami, o kterých jsem ještě dneska tolik nemluvila, tak kromě té individuální práce pracuji různě se třídami, což jsem taky v tom online prostředí vlastně dělala. Takže asi by si to člověk jako dovedl představit, i když nerad, že se zase přepne do toho, co bylo a nějakým způsobem v tom zafunguje. Takže zatím to bereme tak, že musíme jako vycházet jako z té nejbližší přítomnosti a nejbližší budoucnosti, co prostě půjde. A když se jako stane, že třeba se to bude muset zase převést tu distanční formu, tak prostě jsme na to asi už nějakým způsobem všichni z hlediska toho jako organizačního připravení. Samozřejmě pak to zpracovat a zase s tím naučit nějak žít, to je další věc, ale tak nějak vlastně musíme vycházet z toho, jak, jako co ty podmínky umožňují. Schránka důvěry tedy není žádným přežitkem, ale naopak pomáhá ve škole otvírat někdy přehlížená témata a problémy. Pro menší děti se lépe hodí schránka fyzická, která by měla být umístěna na klidném místě, kde nikdo nebude dítě sledovat. Také učiliště nebo velké školy asi lépe využijí fyzické schránky. Ale vždy je důležité všechny podněty skutečně řešit a nemávnout nad nimi rukou. Naopak v menších školách se důvěra vybuduje s nás, a v tom případě můžete nabídnout přímou komunikaci školního poradenského pracoviště s žáky i pedagogy, konzultace po telefonu, e-mailu nebo sociálních sítích. Místnost školního psychologa a dalších odborníků z poradenského pracoviště by měla být vždy umístěna mimo centrum školního dění. Je to místo pro intimní rozhovory, často o nepříjemných tématech a na to je potřeba klid. Jak dodává ředitel střední odborné školy Jarov Miloslav Janeček. Je dobré, když se škole podaří
i prostorově najít to zázemí pro to poradenské pracoviště tak, aby bylo na správném místě. Nám se to povedlo tak, že je to v našem areálu, samozřejmě v areálu školy, ale je tam přístup z našeho vstupního vestibulu. To znamená, není to v těch uzavřených částech školy, kam se dostávají žáci a učitelé přes vstupní čipy, ale je to teda v tom vestibulu, který je, dá se říct, volně přístupný. Tím pádem tam mají rodiče bez problému přístup, pochopitelně žáci tam mají přístup i před vyučováním, po vyučování, odpoledne. Takže zase je to o tom, že nemusí mít špatný pocit z toho, že celá škola vidí, že jde zrovna do poradenského pracoviště. V dalších podcastech vás seznámíme s fungováním školních poradenských pracovišť.